milá Feliz. Vlastně kolem našeho prvního setkání se motá jedna velká záhada a to tahle ta fotka, kde jsme spolu na maškarním plese, řekla bych. Vlastně nevím, jak dlouho tě znám kvůli této fotce, ale jsi úžasná osoba. A nikdy nezapomenu na naše skvělé zážitky na škole v přírodě. Ty si omdlela po tom výletě a spala si tam s otevřenýma očima a my jsme mysleli, že jsi mrtvá. To byl nejlepší zážitek, který jsem snad kdy měla. Vždycky si mě rozveslovala a byla to vždycky plná optimismu, zatímco já jsem měla neustále nějaký depky. A obdivuju tě za to, že umíš tak dobře anglicky. Jsi skvělá, úžasná osoba a miluju tě, my Indonesian girl. Znám tě tak od 8. třídy a za tu dobu bych řekl, že jsem se od tebe něco naučil. Chápu jako díky tobě, co bych spíše dělat neměl. A naopak co je více fajn. Díky tobě jsem se více socializoval mezi lidma. Zase vím jako trošku něco málo promyslet. Protože ty jsi taková, že do všeho vždycky letíš po hlavě většinou. Se čím dál více uvědomuji, jak vyspíváš, já. A je to fajn, hodně fajn. Vůbec jsem nečekal, že budu vůbec oslovovat tvoje 17, jsem nečekal, upřímně. A až budu oslovovat tvoje 18, tak se spolu rozhodně určitě napijeme. Takže asi z mýho úhlu pohledu asi jako hodně štěstí a zdraví. Za tak krátkou dobu jsem stihla zjistit, že seš nejlepší kamarádka, hudební společnice, reperka a zpěvačka, kterou znám. Těším se, až podnikneme spolu nějaký dobrodružství a až budeme mít náš první koncert a vydanou skladbu. Zůstaň pořád tak veselá a energická, jaká seš, protože mi to vždycky zlepší den. Na tebe všechno nejlepší, jak jsem se to učila. Aku sayang kamu. Chtěla bych ti srdečně popřát všechno nejlepší tvým 17. narozenin. Známe se 10 let, pro mě to bylo nejlepších 10 let mého života. Zažili jsme z toho strašně hodně, i ty špatné věci, i ty dobré věci. Ale i tak jsme pospolu, držíme spolu a každý okamžik a moment s tebou byl pro mě nezapomenutelný a utkvěl v mém srdíčku. Takže ti chci popřát všechno nejlepší k 17. narozeninám, hodně štěstí, lásky, zdraví, úspěchu a ať máš ten nejlepší život. Ya, Selin, Mama senang ya kamu sudah umur 17, berarti sudah besar. Semoga kamu nggak nakal lagi, nggak keras kepala, semakin mau dengerin apa yang Mama bilang. Semoga kamu tambah sukses, tambah pinter nyanyinya, tambah cantik, tambah semuanya deh pokoknya. Sukses selalu. Selamat ulang tahun, Selin.